A co by to bylo za masopus bez pravé koštické medoviny? Koštice otevírají i dveře pro pestrou škálu podnikání. Mezi těmi, kteří tvoří živou podnikatelskou duši obce, vyniká lihovar a palírna Karfíkův dvůr. Zde vyniká destilační umění a zázračnější než medovina je snad jen jejich vášeň pro tradici a příběhy skryté v každé láhvi. Takže ještě bych vám rád představil 2 naše největší úspěchy z posledních 2 let. A tím je tady dlen pivní destilát. Tu pivovici vyrábíme už nějakých 15 let. Děláme 2 druhy, jedna pivovice je světlá a druhá pivovice je bariková. To znamená, že je v dubu stařená. Druhým naším úspěchem je tady jeřabinový likér. Ten jeřabinový likér jsme se zúčastnili letos na regionální soutěži Regionální potravina Ústeckého kraje, kde jsme vyhráli v kategorii alkoholické nápoje také zlatou medaili.